Ještě mi napadla otázka, jakým způsobem můžeme jako dokázat to astrální cestování. Protože pro nás neznalce, kteří ještě astrálně necestujeme, je to takový tabu, ale dá se nějakým způsobem dokázat, že astrálně cestujeme? Když budeš ty cestovat, tak ten důkaz si dáš a je to tak silný zážitek, že už o tom nikdy nebudeš pochybovat. O astrálním cestování se i píše hodně v knížkách a i ve vědě už se o tom zabývají. Jsou to zážitky blízké smrti. Je popsáno spoustu případů, kdy lidi byli několik let v kómatu, ale potom popsali všechno, co tam se kolem nich odehrávalo. Je toho spousta těch důkazů už i v té vědě, ale jakoby se to nechtělo dostat úplně na tu veřejnost. A potom, když chceš dát nějakému svému kamarádovi důkaz, tak on to bere, máme mnoho zážitků, právě že on to bere jako cirkus, jako nějaký kouzlo. Jo, tak to je bylo zajímavý. Ty asi máš fakt ty schopnosti, ale takhle se nad tím mávne rukou a jako by to potom neexistovalo. Jakmile to neprožiješ sama na sobě, tak jakýkoliv ten důkaz z toho astrálu, tak ti přijde asi jako sen, nebo nevím, prostě to jde mimo tebe najednou. A těch, když se o tom začneš studovat, tak těch zdrojů a všeho už je fakt spoustu a dostává se to i do té vědy. Takže se jenom poohlídnout, jenom aby to prorazilo do toho mainstreamu, tak tam se tomu nějak nechce zatím. No. Rád jsem dával důkazy. Protože já si vím, že jsi astrální cestovatel. Wow, okolo mě nikdo není astrální cestování. Když narazíš na bezvaný čaj, každému řekneš, tady je bezvaný čaj. Když narazíš na bezvanou nějakou deskovou hru, tady máš deskovou hru, zahraj si to se mnou. Když jsi astrální cestovatel, najednou vystupí astrálně, to jste skvělý, pojď, chceš to se mnou taky prožívat. A lidi chtějí důkazy. Tak jsem dal důkaz jednomu člověkovi, druhýmu. Takže cestoval jsem na pozemek, kde rodina, já jsem si dal třeba i inzerát třeba, já jsem chtěl cizí lidi naschvál, a že rodina měla ohromný pozemek a tam někde byl zapokapaný poklad. Říkal, bezva, to je přesně ono. Tak jsem astrálně procestoval celý ten pozemek a úplně jsem se říkal jako pirát. Zakreslil jsem to přesně na souřadnice, tady je, tady kopejte. Oni kopali, fakt ten poklad našli, byl to rodinný poklad, byly to nějaký rodinný věci konkrétní, takže byli z toho úplně nadšený emočně a říkali, jo, dobrý. Pak jsem cestoval za rodinou, co jim umřela babička a oni potřebovali pin k sejfu. Říkal, tyjo, tak to už je docela výzva i pro mě, tohle. A říkal, dobře, a vždycky jsem chtěl cestovat za lidmi, co jsou mrtví. A to nejsou mrtví lidi, to jsou astrální cestovatele, jenom nemají fyzické tělo. Tak jsem vycestovala za babičkou. To konkrétní babičkou, co už je v astrálním světě, a ptala jsem se, milá babičko, mohla byste mi prosím dát číslo k sejfu pro vaše děti? Ne. To já tam teď jsem, úplně ten vážný astrální cestovatel. Prosím, dala by... Ne. Já jsem chová jako pubertěčka. Říkám, tak co tady budeme dělat? Ale nedám ti ho. A proč ne? V té době jsem dokázal astrálně cestovat asi tak 3 minuty nejvíc. Mm-hmm. A já jsem v té době trhnul svůj první rekord, kdy jsem cestoval 20 minut astrálně. To byly moje začátky a já jsem za ní takhle cestoval a já jsem vlastně ji tam už potom prosil a žádal a úplně všechno. A už jsme tam chechtali, smáli, tancovali, cokoliv. A ona mi jako řekla, tak já ti dám ten pin. Mm-hmm. Řekl, jo, děkuju. Tak jsem šel zpátky do fyzického těla, zapamatoval jsem si to. To je velká věc. Z astrálního světa si zapamatovat něco do hmotného světa. To není to samé, jako když tady když jdeš do nákupu a máš si zapamatovat nákup, co máš zakoupit, někde to je to samé. A z astrálního světa si zapamatovat do svého fyzického těla, to je velká věc. Uh-huh. Takže okamžitě, jak má jsem se dostat do svého fyzického těla, napsal jsem si to, psal jsem hnedka e-mail těm lidem a ty lidi mi napsali hnedka ano. A neboj, probíhá tam taky taková fáze, hele, co když to bude špatně a oni mi budou mít za podvodníka. Co když to bude špatně a já vlastně cítím, že necestuju astrálně. A to je právě to skvělý. To si musíte dát všichni astrální cestovatelé, si to musíte dát, protože vy musíte mít jasný důkaz, že existujete astrálně a ne, že se jenom domníváte. A já jsem si přes ten bod musel taky projít. Takže to bylo potvrzeno samozřejmě. A potom jsem si říkal, OK, tak za mnou chodili přátelé. Dej mi důkaz, Idrisi, že tady něco je. Říkám, dobře, tak budu s přátelema. Tak jsem cestoval za prvním, za druhým, za třetím. Za 100 lidma jsem cestoval. Já jsem si připadal jako poslíček. Já jsem furt. Když si představíš, moje fyzické tělo leželo doma na posteli a já jsem pro tady toho miláčka cestoval, pro tady to, protože jsem mě měl rád, tak jsem cestoval. Nebo nějaký člověk úplně neznámý mě psal z internetu, Sidry, si budeš cestovat do mého pokoje, mám tady výborný text na stole. Co? Říkám, no tak jo, budu, dám ti důkaz. Z těch 100 lidí jsem dal důkaz, ani jeden necestuje astrálně do teďka.
Protože všichni právě řekli, jak který řekla, všichni to měli jenom jako zážitek, jo, zajímavost, jo, to jenom Sidris cestuje, ten má do vínku, ten cestuje a jdu rychle pryč. Ani se o to nezačal zajímat. My jsme zjistili, že opravdu to, co má tady tu hodnotu, je to, aby si vystoupila ty sama. Když ty sama vystoupíš a každému to říká, ty si dej ten důkaz, ale už to nemusí říkat všem ostatním. To není to, co ty chceš. Ty potřebuješ vědět, kde seš ty. Jinak budeš jako poslíček, co dává informace. A vzhledem tomu, že máme astrální akademii, tak denně nám chodí spoustu tady těch otázek a já bych nedělal nic jiného, než jenom furt vystupoval astrálně a furt někomu takhle pomáhal. A vlastně co já bych tady dělal? Já bych tady nemohl sedět. Já bych si nemohl hrát tu báječnou vodu. Já bych nemohl líbat svoji ženu. A co myslíš, když někdo za tebou, a to je na tom to krásný, tak oni to za mnou lidi chodí a říká, a dej mi, a dej mi, a dej mi. A když někdo já za někým přijdu fyzicky a řeknu, běž do obchodu a kup rohlík. Proč bych to měl dělat pro tebe? To je to samý. Já přece nejsem ten poslíček. A tak vlastně po těch mnoha let, kdy jsem to dělal, když jsem pomáhal lidem, tak jsme vlastně zjistili, že oni nevystupují, oni to nemají a mají to jenom jako víru, že astrální cestování existuje. A to je na nic. Já nechci, aby astrální cestování byla víra. Já chci, aby jsme se do toho šli takhle opřít, že to takhle existuje. A to se můžeme o to opřít jenom ve chvíli, kdy to sami na sobě zažijeme. A že to vlastně není děsivý, že to vlastně není ezoterický, že to vlastně není víra, že to není náboženství, že to není něco nadpřirozeného, že to vlastně něco naprosto přirozeného. Večer si lehnout a místo toho, aby jsme šli spát a byli v 8 hodin v bezvědomí, tak místo toho vystoupit astrálně a prožívat to na sobě. A když ty cestuješ za svým kamarádem a vidíš, co tam dělá, a nebo když ty i přes den vystoupíš astrálně a vidíš a slyšíš a vnímáš, naprosto ti to změní život. A o tom to potom je. Takže jsme se přestali zabavovat, přestali jsme dělat divadlo pro lidi a začali jsme říkat, OK, chceš to? Tak jo. A já můžu říct jedno. Doteď tady nemáme jedinýho astrálního cestovatele, který by za námi přišel a nevystoupil by. Doteď ne. Vždycky. Nechci říkat, že tady nemáme výzvy. Měli jsme tady dva výzvy, kdy opravdu jsme nevěděli, co s nima. Ale dokázali jsme to a oni nakonec taky vystoupili. A je to vždycky o tom, že to není o tom, že na tebe bude někdo působit, že ty vystoupíš astrálně, anebo že se stane nějaká rychlovka. Ne, je to o tom, že ty musíš tomu dozrát. A ty k tomu dozraješ. Ať to bude za... Třeba jeden astrální cestovatel mi řekl, já vystoupím za 14 dnů, dávám si deadline. Děkuji ti. A jo, já jsem se mu chcetkal, jo, jasně, já jsem si tady zase vystoupil za 9 měsíců, ty vystoupí za 14 dnů. A on fakt vystoupil. Říkal, jo, dobrý, dáváš rekordy. A takže to, jestli vystoupíš za týden, za 14, už máme dokonce rekord 2 dny. Ne samovolně, ale takže to chci, že chci vystoupit. Uh-huh. Takže vystoupit za 2 dny, za měsíc, za devět měsíců jako já, za 11 měsíců. Proto máme mimochodem i kurz na 11 měsíců, protože i ten opravdu začátečník, ten levý, co si myslí, že nikdy nevystoupí, tak vystoupí do 11 měsíců. Jenom ty dva nám nevystoupili, tak jsem jim potom osobně pomáhal, aby to dokázali. A my víme, že vystoupíš ve chvíli, kdy ty seš proto ochotná opravdu udělat všechno. A co to znamená? Co jsi proto ochotná udělat? Ty vlastně, když vystupuješ astrálně, znamená to, že ty si lehneš se svým fyzickým tělem a ty nesmíš usnout. To je první věc. A ty musíš uvolnit své fyzické tělo, protože ty nechceš hýbat teďkon s pravou nohou. Teď ne. Teď to fyzické tělo má ležet. A ty musíš uklidnit svou myšlenku. Uh-huh. Svý myšlenky, ale v těch myšlenkách furt je. Teď se tady nudím. Musím něco udělat. Udělat lepší večeři, uklidit koupelnu. Ta myšlenka je skvělá. Ale to všechno tam nesmí být. Tam musí být jenom po celou dobu. Astrálně cestuji. A ono tě to doslova se začnou dít velké divy. Jak tady hezky řekla, začne se točit celý svět. A je tam první moment, kdy člověk už řekne, to je něco divného. To je divný. Jsem nenajedenej, motám se, je to nepříjemný, co se to tady děje a zastaví se. Každý, já. A my si přesto musíme projít. Aha, motám se, je to úplně nový. Jdu do toho. Je to bezpečný. Jdu dál. A tady těch momentů jsem si tam sám pro sebe popsal 120. Neberte mi nikdo za slovo 120 momentů, vy tam budete mít 5, nebo 1, nebo 1000, to je jedno. Ale vy tam máte nějaký momenty, přes které musíte projít, že jsou bezpečný, že jsou OK a najednou vystoupíte. Ale každý, kdo tu jde, tak vystoupí. A zase samozřejmě vrátí se do fyzického těla. To je mimochodem úplně jednoduchý. Jenom pomyslíš na to, že jsi zpátky do fyzického těla. Pomyslíš na to tělo a seš tam okamžitě. Velká věc je vystoupit, dostat se do těla je raz, dva. Úžasný. Právě proto natáčíme tento pořad, aby jsme dali lidem vlastně naději, že může vystoupit každý a že během spánku nemusíme ztrácet třetinu svého života, že můžeme
vlastně prožít ten život naplno. 24 hodin. Když vlastně takhle astrálně cestuješ i během spánku, seš potom unavený ráno nebo seš nabitý? Tohle miluju, protože právě všude na internetu se vždycky psalo, že budeš unavená, bude zničená, budeš něco tě vysaje. Tak proč? Tvoje fyzické tělo leží a spí. Tvoje tělo spí. Ty lítáš pryč. A to fyzické tělo si odpočívá, to nedělá nic. Takže opravdu vrátí se zpátky do svého fyzického těla a to tělo vstane a je vyspané. To je v pohodě. Naprosto. Jo, z čeho můžeme být unavený, tak je to ty zážitky. Protože ty zažiješ něco, co je naprosto jiný. No zase, kdy naposledy si lítala? Kdy naposledy si byla mimo tělo? Kdy naposledy si najednou koukala a 20 metrů přede mnou je moje tělo? To se jen tak nestane, takže tam je tam šok. Je tam šok. Je tam taky ohromná síla, je tam ohromný prožitky. A z těch můžeme být unavený, ale ne fyzicky, ale astrálně, přibudeme to mentálně, opravdu unavený. Takže potom si musíme lehnout a jenom, tyjo, tak to fakt musím zpracovat. Unava jako taková vlastně přichází ze dvou důvodů. První je, že jsi zahlcená, je toho moc, potřebuju vypnout. A druhá je, já se nudím, co budu dělat? Asi jdu spát, že jo? Takže tam není ta unava potom toho těla, jak známe, že bychom byli unavený, ale to i nemusíš astrálně cestovat a nemusíš chodit spát. To spolu souvisí, když chceš, aby tvoje fyzické tělo spalo, tak můžeš buď to lucidně snít, nebo astrálně cestovat. Ale můžeš zažít i stav, kdy ani tvoje fyzické tělo nespí. A třeba 8 dní si vzhůru a si plný mentální síly. Jenom je potřeba se udržovat v takové ty vyváženosti, ani nebýt zahlcený, ale ani se nenudit. Jet v tom svém flow a pak zjistí, že ani tvoje fyzické tělo nepotřebuje spát. Že to je zase o nějaké nastavení a omezení té společnosti. To byla jedna z dalších mých otázek, právě to lucidní snění, protože ne, že bych to zažívala často, ale párkrát už jsem v životě zažila lucidní snění, že jsem se jakoby probudila ve snu. A od dětství teda jsem hodně jako lítávala ve snech. Jako, jo, někdy plavala jako prsa, někdy jenom levitovala. A možná, že jsem tenkrát už astrálně cestovala, dneska už to tolik neumím. Ale jaký je teda rozdíl ještě mezi tím lucidním snem a tím astrálním cestování, nebo je to tam nějaká tenká bariéra, nebo tenká? Je to hodně. My to připodobňujeme tomu, že to jsou dvě nádoby, co jsou rozdílné, ale jsou vedle sebe a jsou průchozí. Takže se to tam může i volně přelívat a těžko se může určovat, jestli lucidně sníš nebo astrálně cestuješ. Tam potom si můžeš dávat důkazy, ale když i pokročilé lucidně sníš, tak skrze sen můžeš číst tady tu realitu a vidět, co se tu děje. Takže jsou to hodně propojené světy a proto my učíme techniku vědomě astrálně vystoupit. Aby ses byla jistá, že nespíš, ale že lehneš a vlastně astrálně vystoupíš a v tu chvíli víš, že to není lucidní sen. Když jdeš z lucidního snu do astrálního cestování, tak je nejlepší se vědomě navrátit ke svému tělu skrze ten sen a astrálně vystoupit. Takže když jsem v lucidním snu a potkávám tam nějaký astrální bytosti nebo jakýkoliv bytosti, je to jakoby moje projekce nebo co to je? My to ještě zkoumáme hodně, ale co máme vyzkoumaný, tak my jsme si to nazvali, že to jsou fragmenty vědomí, že ty jsi v nějakém snu, ale zároveň můžeš být v různých snech a všude jsi. Ale je otázka, kde je to tvoje vědomí, jaký ten sen vnímáš. A třeba já můžu být ve snu v supermarketu a zároveň mě Sideris vidí, že jsme spolu na pláži. A on může to moje vědomí z toho supermarketu přesunout na tu pláž a budeme spolu ve společném snu. Takže my tam nedokážu ti jednoduše odpovědět na to, ale vlastně v těch všech jsme, ale to vědomí, tvoje vědomí je vlastně na jednom místě, ale může ti ho někdo stáhnout. Jiný astrální cestovatel s tebou zaklepe nebo máte nějaký signál, halo, pojď, budeme tady v tom snu spolu. A pak se probudíte a dáte si důkaz, že jste tam spolu byli v tom snu. Mě napadá ještě otázka. Určitě většina našich diváků, vy jste viděli film Počátek. A tam bylo zajímavé, oni vlastně se probouzeli v tom lucidním snu a čím šli hloubš, tím vlastně se ten čas jako zpomaloval a v podstatě už potom ani nevěděli, kde ten počátek je. Jak to vnímáte vy?
Tohle už je samo o sobě krásný. Už to je ta jedinečná myšlenka, že my vlastně ve snu nevíme, když jdeme hlouběji do snu, co se děje, kde jsme, kde existujeme, co existujeme. Ano, můžeme jít ve snu, do snu, do snu, do snu. Mnoho z vás to určitě zažilo, kde jste byli ve snu a ve snu a ve snu. A někdo z vás máte, že opravdu ten čas se zpomaluje, ale někdo tam zase nemáte, že máte tam normální přítomnost. To jste na omezení každého z nás. Nedá se to říct vůbec tak defaultně, stále úplně pro všechny. Ale už jenom ta otázka, jak je to možné, že jsem ve snu a ve snu a já vlastně nevím, že mám fyzické tělo. Jak je to možné, že okolo mě se všechno mění a nepřijde mi to divné? Co se to děje? A svým způsobem si můžeme otevřít, že to je děsivé. My 8 hodin jsme někde, kde nevíme, kde jsme. Buď to jsme v bezvědomí, když jsme se poradu neprobudili, tak ani nevíme. A nebo jsem ve snu a tam se něco děje a ten sen nás má pod kontrolou. Lidi, samo o sobě tohle to už by vás mohlo probudit k tomu, abyste chtěli být vědomí sami o sobě i přes noc. Protože sice nám řekli, že je normální spát. OK, kde jste těch 8 hodin? Co se s váma děje? Teď jsme vědomí, teď se spolu bavíme. A jak to, že my si dovolíme být bezvědomí a vlastně my tam ztrácíme něco, a vlastně díky tomu, že se naučíme mít vědomé sny, anebo astrálně cestovat, a díky tomu zase převezmeme zase kontrolu nad naším bytostí, nad naším životem, nad tím, kdo jsme vůbec my. Stejně tak někdo dokáže převzít kontrolu nad jiným člověkem. Ať je to třeba nějaký rozhovor, kdy ho někdo vede, tak přebírá rozhovor, anebo někdo dělá práci jenom pro peníze, a tak je jeho vědomí převzmu to doslova pro někoho jiného. On pracuje pro někoho jiného, přestože on to nemá rád. Takže my to známe z fyzického světa, že děláme, že naše vědomí necháváme někomu jinému. Uh-huh. Jak je to možný? Proč to děláme? A stejně tak je to v tom snovém světě. Jak to, že my to vědomí vlastně si dovolujeme pustit pryč. Tak pojďte se o tom probudit. A tady vlastně už tady hezky naznačila, že vlastně ve chvíli, kdy už máte dva lidi, kteří dokáží být vědomí ve snu, tak dokážeme nejenom se spolu potkat, ale spolu i komunikovat a být spolu ve snu. A my víme, že to je sen. Uh-huh. A to je to skvělý. A to já nemůžu udělat s člověkem, který si řekne jenom, tak pojď pro zajímavost, uděláme to spolu pro zajímavost. Protože já za ním jdu ve snu a já ho vytáhnu a on to furt vnímá jako sen. On je záka bezvědomí. Uh-huh. To můžu udělat s člověkem jenom, který je vědomý, že je ve snu. Uh-huh. A to by měla ta největší motivace. Ono se hodně mluví o lucidních snech a něco je na internetu, něco je v knížkách a jsou tam základní informace. Základní informace o tom, že já můžu se probudit do sna a já si můžu užít to, že teďkonc vlastně to je sen a já tam vidím, jak je příběh. Takže například jedu ve Ferrari a že to je skvělý. A že se tam něco děje. Ale je to furt automatika. Vezmeme si, že zase někdo může žít v automatice, že život prožije v automatice, takhle to je, a nebude mít svou vůli. A to je sen. My tam vlastně ztrácíme na těch 8 hodin vůli, jak si toho vůbec můžeme dovolit, ztratit vůli, že a my tam 8 hodin máme nějaký sen. A my můžeme zajít dál. Ale už za to se lidi vlastně už lidi jásají za to, že je k čemu jásat. Protože když už se ve snu probudím a já vím, že to je sen, ale je to nějaká automatika, že jsem jako v kině. Skvělý. Já už vím, že jsem v kině. Do té doby jsem to nevěděl, byl jsem bezvědomý. Já už jsem v kině, co s tím udělám dál? Takže já teď to kino možná začnu ovládat. Možná, že když půjdu v tom Ferrari, tak já dokážu ho zastavit svoji vůlí. Já dokážu z něho vystoupit a udělám si tady bazén. Aha, už dokážu ovlivňovat ten sen. To už je velká věc, ohromná věc, protože my musíme kontrolovat svoji mysl. A já možná dokážu vlastně změnit celý ten prostor. A teď jsme u toho filmu počátek. Možná dokážu změnit úplně všechno, co tam je. Takže já si takhle už stavím město. A jsem v něm. A to je přesně ono. Takže můžeš si tam postavit cokoliv. A je to právě ten krásný svět, kde ty seš. A pak si musíš dát zákonitě otázku ještě dál. Tak co to je? Takže já tady opravdu moje fyzické tělo spí, já už tady mám pod kontrolou své sny. Co to teda je, ten sen? Tyjo, a co když to jsou nějaký kulisy? Co když to vlastně neexistuje? Teď si řekneme, že to neexistuje. Může to být nějaká iluze, že? Iluze? No a v tu chvíli cítíš teplo, zimu, chlad, všechno, cítíš, vnímáš a říkáš, to je důležitý, je to vážný, já teď s ním? A my tomu věříme, že jo? A jestliže tomu věřím, aha, co se děje?
Takže možná z těch kulis chci jít pryč, možná je dát úplně pryč. A tady uzačínáme s Astrální akademií. Ty my chceme vlastně dát pryč už ty kulisy a to už to vyšší. Dám pryč ty kulisy. Dobře, tak tam ty kulisy nemusí být. Třeba jenom černo. Co dál? Já můžu cestovat za svou ženu, vidím, že se tam je, tak já ji vtáhnu do černého prostoru, si popovídáme. A my už tady máme důkazy, my chceme po všech našich studentech, aby se tento důkaz dali ve vyšších stupních, aby se opravdu dali, že toto chceme. A že už my máme důkazy na to, že my se dokážeme potkat ve snu a povídat si spolu. Lidi spolu, neuvěřitelný, to teďka tady nebylo. To teďka bylo, že sen je omezený, privátní. A už víme, že je sdílený. A kam teda ještě můžu jít dál? Skrze můžu začít tvořit, tak aby jsem... Děkuju. Je to ono? To je ono. Je to něco jako píseček. Když jsem dítě na písečku a tam udělám domeček, tak přesně něco podobného a k tomu slouží lucidní sny. Takže si to můžu zhmotnit potom do fyzického světa? Ano. A já půjdu ještě dál. Ve chvíli, ty to dokážeš už v tom lucidním snu a třeba můžeš tam i přizvat právě svého partnera, partnerku, můžeš tam přidat třeba přátele, kteří to dokážou taky. A ve chvíli, ty už dokážeš tam dát i tu ohromnou sílu, tak se to začne propojovat se astrálním světem. Ve chvíli, kdy dokážeme do toho dát sílu, kdy dokážeme doslova převzít tu ohromnou sílu z okolí a vytvořit to tam, tak ne potom se probudit. A ne jenom říct, jo, to byl krásný sen, a doslova to celý tu realitu vzít a vědomě se probudit do toho fyzického těla a celou tu realitu držet, stále ji držet. A ono se to pak začne dít. To je to, o čem se lidi baví, že se materializuje, že se realizuje, že to přání se potom stane. Uh-huh. To je ono. Ale ve chvíli, kdy vlastně já to nemám pod kontrolou, tak vlastně co mám pod kontrolou? Nic. Když vlastně i spím. Když já vlastně chodím do nějaký automatický život. Takže právě my jdeme tím vědomým životem, že musím být vědomý, že co dělám teď, musím být vědomý, když spím, když jdu do meditace, když teď s tebou se bavím, já musím být vědomý to, že to dělám. A můžeš si doslova ten svět změnit, jako kdyby to bylo v Matrixu, jako kdyby to bylo v tom počátku. Uh-huh. A je to ale velmi hezký. Protože teď si to vem, že když máš běžného člověka, co ještě nevystoupil astrálně, tak on věří tomu, že tady existuje potraviny, banka, vážný život a ještě lépe je tady systém, že ta věc se dělá tak a tak. Tím příborem se jí tak, jenomže tady máš viličku a nůž a takhle se jí. On je tak v systémově, takhle tak funguje. A ty jako astrální cestovatel řekneš, do prčic, co to je? Kde se to tady vzalo? A ty začneš pochybovat o tom, jo, programy, a ty si vlastně vytvoříš svůj vlastní program. Uh-huh. Takže já ti můžu říct, pocházím z chudé rodiny, z trpící rodiny, a já jsem velmi, velmi láskyplné maminky, ohromně láskyplné, dáváme veškerou lásku, ale z toho programu, kdy nic nejde, ještě složitý, já jsem řekl, kašlu na to. Já nebudu v tom programu té chudé rodiny. V 17 letech jsem vystoupil astrálně a řekl jsem, tyjo, tady je fakt program. Tady to je celý jako velké kino, jako velké divadlo, chechtám se tomu, lidi se dávají pusy, lidi se dávají facky. Je to skvělý, oni tomu věřej ještě k tomu. Oni věří, že podepisují smlouvu. Oni věří to, že se hádají. Oni věří tomu, že ty konce krásně líbají. Oni tomu věří. A až já budu v tom těle, já tomu taky budu věřit zase. A tak co já tady udělám? Takže já teď jdu žít vědomý život a já tady udělám doslova život o hojnosti. A já teď konc mám život hojnosti, mám báječnou ženu, mám báječnou rodinu, báječné děti, žiju život hojnosti, mám všeho dost. A to je to právě to krásný. Ale víš co? Já jsem to musel vytvořit. Já jsem do toho musel dát úplně všechno a to je to krásný. Ale proč bych měl dávat svoji sílu do toho, že jsem neschopný, nebo že něco nemám, nebo že trpím, nebo že soused odvedle je divnej? Proč já bych mu měl dát tu energii? Uh-huh. Já přece budu dávat energii do toho, že mám láskyplnou rodinu. Že takže se mám dávat dobře. Tu pozornost do těch kladných věcí a mít tu pozitivní mysl. To Jitko, absolutně. Uh-huh. A mě lidi, hele, a mě lidi, a moji chodili lidi a oni říkali, Sidry, ty jsi divnej. Ty jsi divnej, protože dívej, my tady trpíme, my tady podepisujeme smlouvy, dívej, tady existuje jenom ten bankovní účet a tady existuje jenom to, a tady existuje ten systém, kdy ze školy do školy a potom zaměstnání a další a přece to nejde, to nemůžeš dělat. Říkám, no tak já to dělat budu. A ty jsi přece pozitivní, ty jsi sluníčkář, říkám, nejsi sluníčkář, jenom vím, co chci, já sáka nechci trpět, já chci žít dobrý život. Uh-huh. A díky tomu, to se teď děje. Uh-huh. Ale ve chvíli, kdy já dám energii tomu trpění, tak přece já trpět nechci. Takže dávat pozornost. Jo. Jenom tomu hezky. A teď si vím, že vlastně, když já půjdu do lucidního snu, teď já bych tam mohl trpět. No to já vůbec nechci. Tam se chci tvořit. A když já astrálně vystoupím, tak tam mám ještě větší důležitost a ještě větší nedůležitost, ale zodpovědnost, tak trošičku
každý astrální cestovatel tam má jakoby sobecky zodpovědnost vůči sám sobě, co tam vytvoří. Protože když, řeknu taky příklad, když teď ve fyzickém světě já budu myslet na to, že mám okolo sebe savý blbce. No co se stane? Dřív nebo později okolo sebe ty blbce budu mít, protože vy to ze mě ucítíte. Že já budu přemýšlet, že jsem divnej, tak budu mít okolo sebe divný lidi. Ale když budu přemýšlet o tom, že jsem fakt skvělý člověk, že opravdu lidem pomáhám, že udělám pro ně cokoliv, tak budu mít okolo sebe schopný lidi, vy to ze mě ucítíte. A stejně tak, když ale vystoupím astrálně a já tam cokoliv vytvořím, jakoukoliv dobrou myšlenku, tak ona se okamžitě dává do hmoty. To je to, co velmi podporujeme, aby kdokoliv, kdo začne astrálně cestovat, aby měl dobré nastavení mysli. Ne to, že se bojím, že tam přijde nějaká čarodějnice, co mě zmlátí. Já vystoupím astrálně a jsem v bezpečí. Uh-huh. Mám to plně pod kontrolou já. A když vystoupím, tak tam přece budu tvořit ty dobré věci pro ten dobrý život, pro ten láskyplný svět, aby tady vzniklo něco to dobrého. A jdu zpátky do fyzického těla. A teď jsem tady u derealizace a depersonalizace. Jestli můžu. Můžeš. Výborně, děkuju. To je něco, když, já si to ještě vezmu trošičku zpátky, když někdo řekne, hele, viděl jsem ducha. Uh-huh. Výborně, gratuluju. Jaký jiný, a on za mnou chodí, a ten duch za mnou chodí 20krát, 50krát, já se bojím. Výborně. Jaký jiný důkaz chceš, že existuje něco jinak, něco víc? Uh-huh. Evidentně se něco s tebou děje. Ty se bojíš, ty se za něco děje. Hrnek ti tady spadlo na zem. Všechno ti spadlo. Někdo do tebe píchá. Jaký větší důkaz chceš, než že ti spadnou hodiny a než že se rozbije sklo před tebou? Jaký ještě důkaz chceš, že existuje něco víc? Uh-huh. Říkám, a já se bojím. Říkám, no výborně, tak na tom začneme. Máš důkaz, že něco existuje, takže už víš, že něco existuje, chceš s ním pracovat? Chci. Dobře. Takže, co když to nebudeme bát, ale co když to převezmeme pod kontrolu? Mm. Že ty to máš pod kontrolou. A něco podobného je derealizace a depersonalizace. Evidentně je tady už nějaký důkaz, že buď to depersonalizace, já přestávám existovat, existuje pouze svět, nebo derealizace, že přestává existovat celý svět, ale já existuju. Říkám to správně, že jo? Děkuju. A v každém případě cítíme, že něco neexistuje. Buď to já, nebo celý svět. Uh-huh. Nějaký další větší důkaz chceme, že tady žijeme v něčem, co přesahuje tu hmotu. Že vlastně ta hmota není to jediné, co existuje. Jaký důkaz jiný chceme? Naopak, gratuluju vám za to, že to prožíváte, protože vy si můžete dát otázku, jak je to možné. Nejít za ostatníma lidma, kteří to nezažili. Oni, ty ostatní lidi nevědí, co je derealizace a depersonalizace. Oni nevědí, co je to astrální cestování. Já když nebudu vědět, jak chutná káva, a přijdu za tebou a budu se tě ptát, tak stejně ty mi to nevysvětlíš, ale musím tu kávu ochutnat. Mm-hmm. Stejně tak a člověk, co má astrální cestování nebo derealizace, a když se zeptá někoho, kdo to nezažil, jak mu to má vysvětlit někdo? Když mi řekne, já tě lituju, promiň, tady asi budeme tě uklidňovat. A když potká někoho, kdo zažíval ty stavy, derealizace, depersonalizace, astrální cestování, ty jiný stavy, mm-hmm. tak my si dokážeme o tom popovídat. Říkám, OK, ale je to v pohodě. Gratuluju ti. Tak co s tím teď budeš dělat? Můžeš se dostat zpátky do vnímání fyzického těla, můžeš si pořádně užívat jízdu na kole, můžeš si užívat, jak ten cest je skvělej, jasej, raduj se, dostaň se do toho světa. A nebo naopak říct, OK, teď jsem ochotnej pobrat to, že ten svět je mnohem větší. A možná, že to mám pod kontrolou vlastně já a možná jsem ten tvůrce toho světa a možná, že vlastně to celý stojí na mě a že já tím můžu pomoci svému celému okolí a vlastně i lidem okolo mě. Samozřejmě těm, co chtějí pomoct. Uh-huh. Nemůžu ovlivňovat ty, co nechtějí. A ty, co chtějí, tak přece můžeme tady vytvořit něco hezkýho. A to je to, s čím vlastně vůbec to celý vznikalo. Uh-huh. Řekl jsem si, že na začátku jsem byl jediný astrální cestovatel. Okolo mě nikdo. Jsem říkal, to není možný. A postupem času se vybudovalo to, že okolo nás je několik stovek astrálních cestovatelů. 300, kterými se znám osobně. A studenti astrální akademie. A najednou to tady je. A když ty vidíš, že k nám může přijít naprosto kdokoliv, ty jste dneska použil hezky takový, že to jsou vlastně nastavení nebo programy společnosti. Uh-huh. A mě vlastně nezajímá, jaký člověk přijde za mnou. Mě nezajímá, jestli je z rodiny, která je chudá, bohatá, šťastná, jestli přišel s jakým nastavením, ale co ten člověk chce. Protože když přesně vím, co chce, tak on to získá. Uh-huh. Protože on to může se na to plně soustředit a on může zatím jít.
Můžu se ještě jenom zeptat, napadla mi během toho otázka, když teda jako všechno tohle jste prožili, nepřijde vám, že žijeme v iluzi, že žijeme v nějakém počítačovém programu, který teda jakoby... Možná je to fajn, když si uvědomíme, že to tak je a že máme vlastně tyto možnosti. A možná je to i taková svým způsobem úleva, když, já nevím, jak to vnímáte. Je to dokonalý počítačový program, který někdo něco takového vymyslel? Tady bych doporučil tu praxi. Tu praxi, jasně. Protože dokud já budu jenom věřit, anebo dokud já budu v něco věřit, že to je počítačový program, anebo že to je Bůh, nebo že to je bublina, nereálna, nebo 80. dimenze. Ale vůbec, lidi jsou neuvěřitelně chytrý. Lidi řeknou, že po smrti může být jenom 23 dnů. Pak už ne. Nebo že tady je přesně 4423 dimenzí. Ale jiný člověk, lidi rádi dělají hierarchii. Ten je víc, ten je míň. A co když řekneme, tady není žádná hierarchie. Tady nic takového není, protože to tak vnímáš. A stejně tak je tento svět. A proto chceme tu surovost, chceme to, tu čistotu, úplně, co tam nejvíc jde. Já se dostanu k té otázce teď, jestli tohle je ten Matrix. A já ti můžu napůl odpovědět ano a napůl ne. Protože tento svět opravdu tady funguje jakoby podle toho jakoby kódu, co jsme se tady nakódovali, co jsme se domluvili, ale jakmile ty jsi ochotná přes něj přestoupit a nemusíš nutně vystoupit astrálně, stačí jenom, že cítíš, že jsi ta velká ohromná bytost, ten Neo, který jednoduše cítí tu sílu, stačí jenom, aby jste úplně to cítili, tu vnímání, tu sílu, tak s tím dokážete dělat velké ohromné věci. A straně cestování to je ještě někde dál a to není nutné k tomu, abyste změnili celý svůj život. Protože vy se můžete znovu jakoby celý znovu narodit, jako Neo. A vy teď můžete jít dál s tím, že vy vlastně si ten svět začnete tvořit podle svého. A budete mít k sobě lidi, s kterými se budete mít velice dobře. A budete se podporovat, protože oni to cítí. A všichni se budete propojovat. A to je to, na čem vůbec vznikla naše myšlenka. A když ty ale potom vystoupíš astrálně pryč, tak Neo byl ve světě, kde byly stroje. A tam pravděpodobně vzniklo to, že to je celý počítačový svět. A vím, že taky Hawking říká, pokud se nepletu, možná se pletu, nevím všechno, že právě to je počítačový svět. A já můžu říct, z pohledu astrálního cestovatele, tam není žádný počítač. Vystoupíš astrálně a je to krásný. Je to úplná pohoda. Já jsem nezávislý na čemkoliv a já můžu úplně pryč. A já můžu i doslova, jako astrální cestovatel existuju, ale já můžu jít dál. A já můžu jít ještě dál a já dokonce můžu přestat existovat. A to nechci. Mně se to fakt líbí, že existuje. A já tady budu v tom těle tak dlouho, dokud to tělo bude krásně fungovat. A ho miluju. A až půjdu dál, tak já nevím, jestli budu chtít ještě dál potom. Ale rozhodně to není žádný počítač. Ale je to něco, co je krásně živýho. Je to neuvěřitelně krásně plný lásky, plný naplněnosti. Jako když se cítíš, že už jenom někdo při astrálním cestování, když vystoupuje astrálně, tak... Teď si představ, ležíš a několik měsíců nacvičuješ. A přijde stav, kde ty už najednou cítíš, ještě nevystoupíš astrálně, ale už cítíš, že se děje něco víc. A najednou cítíš, jako nesměla inteligenci IQ asi tak 1000. Přijde ohromný stav, wow, najednou všechno cítím, všechno vnímám. Tak nevystoupíš zase, protože tady ta stavka je skvělá, takže musíš přes to taky projít, i přes to a konečně vystoupíš. A teď si vem, že vlastně ty čím jdeš dál, tak tady tu inteligence se tě jakoby fouzoka zvětšuje. A to je ta naplněnost, a jenom vím všechno, cítím všechno, vnímám to kolem všechno, takže čím jdeš dál, tím je větší naplněnost a krása a báječný. Takže vlastně tady je i důkaz takový, že vlastně není nic nebezpečného. Naopak nebezpečný je to, když teďka zadmeš hrníček a hodíš ho po mě. To je nebezpečný pro mé tělo. Ale když vystoupíme spolu astrálně, nemáš po mě co hodit. Ty mi nemáš jako blížit, já tobě taky nemám jako blížit. Co bychom tam dělali spolu? A když jdeme ještě dál a ještě dál a ještě dál, no tam už vůbec ne. Už tam je ještě víc naplněnost. Takže vlastně tam není vůbec prostor pro strach. A já se dostanu teda zpátky tomu Matrixu. Ten svět je tady stvořený, a to, jak jsme si my to domluvili. Nějaký bezvadný první vědomí řeklo, pojďte, vytvoříme starý planetu Zemi. No a třeba my tři jsme si řekli, a my taky, jsme si řekli, to zní jako dobrý divadlo, dáme se do toho. A teď jsme tady a hrajeme tu bezvadnou hru. Že všechno zapomeneme, každou reinkarnací je. No jasně. Že máme amnézi. Teď mu to vůbec nebaví. Spoustu astrálních cestovatelů prožívá i stav, hele, já chci cestovat astrálně a potom najednou cestujeme třeba 20x, 50x. A za sebou přijdeme a řekneme si, hele, mě přestala bavit čokoláda. Co s tím?
To mi neříkej, já ji miluju. Právě. No. A já jsem takhle asi rok opravdu měl velmi těžce, velmi těžké, jakoby, ne stavit, ne to ne, ale velmi hluboké myšlenky. Já jsem měl velmi náročné, vlastně, co se teď děje. Jak to, že mi přestala bavit čokoláda? Protože astrální cestovatel vnímá, že ta čokoláda vlastně neexistuje a ona existuje. A ona vlastně, já ji nepotřebuju nutně. A já jsem si srovnal, že vlastně tu čokoládu si vezmu a já ji miluju, protože mi to vlastně zabavuje. Protože já se chci zabavovat. To není o tom, že ona by mě zabavila, že jsem pod kontrolou, jako třeba nějaký film, anebo když někdo jí auto, kouká na film a auto ještě se baví, tak je zabavován. Ale já vlastně se chci jít užít tu čokoládu. Ale přichází tam takový ten stav, jako, že nevíš. Právě. A tak to můžeš jít vědomě. Takže ta čokoláda tady existuje ve fyzickém světě, ale potom jdeš dál. A ta tvoje otázka, jestli to existuje nebo neexistuje, je vlastně to, že já můžu říct, existuje to tady ve fyzické hmotě, protože my tady vnímáme to teplo, zimu, facku pusu, existuje to. Ale jakmile vystoupíš astrálně, tak se tomu směješ. Je to jako, kdyby si byla nahoře, vlítla nad divadlem a říkáš si, to je dobrý, fakt si to ty lidi dobře užívají, jak to pozitivno, jak to negativno. A si to užívají dál, a co vlastně teď chci já? Já evidentně existuju, já teda lítám, jsem tady. Co chci já? A to už odpověď každé bytosti. Tady bych teď právě řekl, že někdo půjde do nebe, do pekla, na planetu Zemi, do Austrálie, do Afriky, nebo jestli někdo půjde ještě dál, tak už ho ovlivňuju. Já nechci nikoho ovlivňovat. Jenom, ať si to každý už rozumě sám. Ale existuje, rozhodně existuje. A dokonce můžu i říct, že existuje i v těch dalekých sférách, ještě furt existuje, že tam nikdy jakoby nebude to, že nic. Jak se ukazuje jako na těch doktorských píp, jo, a nic. Ne, furt to tam je. A je tam taky, i když jsem astrálně mimo, kdo jsem já? To je otázka, co? Kdo jsem já? No, kdo jsem já? Protože tady jsem jako Jitka, je to fyzické tělo, ale když vystoupím, kdo jsem opravdu já? Krásné, teologické, ezoterické a velké spisy a moudré knihy by ti řekly a jogínové, za kterýma jsem byl, tak vždycky by ti řekli, kdo jsi já, na to přijdeš, když budeš meditovat po 10 letech, kdo jsi ty? S tím se naštěstí jsem se nesrovnal a řekl jsem, OK, já jsem astrální cestovatel, vystoupím. A ve chvíli, kdy vlastně ty vidíš, že to ve fyzické tělo leží, kdo jsem teda já? Můžu tím začít přemýšlet, kdo jsem vlastně já. No to je napřed ohromný, kdo jsem vlastně já. Tam přichází najednou úplně, se na to může šáhnout, můžeš to úplně cítit. A tomu nemusíš astrálně vystoupit. My se na to můžeme udělat právě teďkonc. Kdo je vlastně Jitka? A abych nemluvil nutně na tebe, kdo je vlastně Honza Novák? Honza Novák je kdo? Ten, kdo se tady narodil, a teďkonc mu řekli, že je kluk, a teďkonc mu řekli, že musí do školy, do školky předtím do školy, bude se učit tak a tak, a naše rodina dělá to a to a to, a to rozhodně neděláme, a na to nevěříme. A dali mu ten, takhle se žije u nás, v České republice třeba konkrétně, takhle se žije, a to je tvoje identita. Je to skvělý, protože díky tomu ta identita může komunikovat s další identitou. Takže ty identity hrajou úžasnou hru, že ten je skvělý a ten je blbec. A tak můžou hrát bezvadnou hru a ta hra je zábavná. Ale ve chvíli, kdy vlastně začneš zjišťovat, že ta identita je vlastně možná nějakým způsobem dobrá, ale naučená, tak vlastně ty možná dáš pryč to Honzu. I Nováka. Kdo tam teda je? Ty jo. A opravdu já miluju tu čokoládu a nebo je to na základě toho, že se to v rodině jedlo. A na chvilku začneš vlastně ty se stavit od základu, tak vlastně zjistíš, kdo jsi opravdu ty. A ono se o tom hezky mluví, ale ta praxe je mnohem náročnější. Ono to mluvíme, že mluvit 18 let a stejně nic neuděláme. Dokud, a tu se nepůjčím astrální akademii, dokud jednoduše nepřijdeš například do astrální akademii a tařeme a dost. Všeho schodíme. Začni pochybovat o všem. Kdo seš opravdu? Pozoruj, co se okolo tebe děje, co má na tebe vliv, jak tě to motivuje, proč zrovna si myslíš, že to je dobré, jaký máš efekt, když zrovna vidíš, když si dáš třeba kakao, máš radost. Uklidnilo tě to. Jak je možné, že tě kakao uklidnilo? Jak je možné, že zrovna tohle to, co se v tobě děje? Až vlastně ty dojdeš do toho, kde ty vlastně zjistíš, že ano, má na tebe vliv spoustu věcí, ale furt ještě nevíš, kdo seš ty.
A už máš velký pokrok. Má na tebe vliv spoustu věcí. A můžeš potom ještě jít dál. Tak co já vlastně je ve mně? Co já vlastně chci? A najednou vlastně můžeš dát pryč celou tu společnost. Můžeš dát pryč úplně všechno. A můžeš se podívat sama do sebe a říct, jo, to jsem já. A my to všichni v sobě cítíme. Někde tady u sebe uvnitř, kdo jsme my. Ale my to často neřekneme ani svým rodičům, ani svým partnerům a partnerkám. My to cítíme jenom. A to, co tam je, to niterné já, tak my se za to někde i stydíme. Protože to je tak jemné, tak krásné. A já bych to přece mohl, ale ne, to nebude, to není bezpečný. A když to ze sebe vyndáš, kdo seš opravdu ty, tak ten život za to stojí. Konečně žiješ a ty lidi potom řvou, já žiju. To je velká pravda, no, protože opravdu dost často se stává, že jak nás společnost tvaruje, programuje, tak žijeme dost často životy někoho jiného, protože ty musíš být hodná holčička, ty hodnej chlapeček a musíš nějak být. A začneme být hodní z pohledu všech ostatních, ale nejsme hodní z pohledu nás samých, že? A pak vlastně jsme ztratili takovou tu svobodu a vlastně přestaneme vědět, kdo doopravdy my jsme. A možná právě díky vaší astrální akademii se k tomu můžeme opět zpět dopracovat, protože já teda musím říct, že jsem prožila s váma týden v astrální akademii. Právě díky tomu jsem si vás sem pozvala, protože to bylo něco božského. Já musím říct, že jste nás tam úplně skvěle vedli, úplně jste nás tam skvěle tlačili. Všem divákům doporučuju, protože opravdu to je nálož, kde jsme měli ze začátku zjišťovat své emoce, jestli jsou pozitivní, negativní, neutrální. Pak jsme je měli vlastně by si uvědomovat, pak jsme se dávali do různých barviček a najednou jsme zjistili, během dne jsme si tam to pořád zapisovali a vlastně jsme díky tomu se uvědomili, že najednou jsme žili v přítomnosti. Najednou jsme si uvědomili, kolik negativních emocí máme, kolik pozitivních, kdy to je skvělý, kdy to je na prd. A pak jste nás učili, což teda jako taky bylo božský, co musím, co potřebuju a co chci. A my často máme pocit, že všechno musíme. A to tam bylo u vás skvělý, jak jste vlastně nakonec nás ubezpečili, že vlastně vůbec nic nemusíme, kromě jít se vyčurat, vykakat, najíst, napít a spát. A dát si pozor, aby jsme nespadli někam do nějakých nebezpečných situací. To je jediný, diváci, to je jediný, co musíme. Nic jiného nemusíme. Ostatní buď potřebujeme, nebo chceme. Za to vám teda nesmírně děkuju. Díky. Děkujeme. A proto bych se vás teda chtěla i zeptat, co může našim divákům vaše astrální akademie nabídnout? Jak může změnit divákovi život? Já bych astrální akademie asi dala takový podnadpis akademie sebepoznání, ale takovýho toho, co jde skutečně až i za tu hmotu později a jdeš úplně sama do sebe. Už právě během toho prvního týdne dáváme pryč, nebo pozorujeme na začátku, co tě ovlivňuje. A když se začneš pozorovat, tak se začneš uchopovat. A když už si se uchopíš, tak se sebou můžeš manipulovat a už se víc ovládáš a zjišťuješ, co chceš. A je to celý o praxi, o ohromný praxi. Každý den jsme tam pro tebe, takže na cokoliv během nepřijdeš, tak ty potom přijdeš na videokonferenci a povíš, nevím si rady tady s tím. A hned se posunem dál a hned. A je to úplně intenzivní cesta sebepoznání. A to je právě to, proč to není na 10 let, ale je to během několika měsíců poznáme sami sebe. Uh-huh. Jenže do astrální akademie nemůžou přijít lidi, kteří jenom chtějí spasení nebo chtějí někoho, kdo jim řekne, takhle to je. No ne, to neuděláme. My řekneme, hele, tady máš nástroj, ani neřekneme, co má dělat. My řekneme, tady máš nástroj, použij ho, mentální nástroj, použij ho a pak nám řekneš, jak to je působilo. A co si, na co si přišel a díky tomu zase, kam se ten člověk může posunout dál díky tomu. A tady můžou být, tady vydrží jenom lidi takový, kteří opravdu už chtějí žít, kteří už opravdu nechtějí jenom se zabavovat, ale který v sobě cítí, že existuje něco víc, že můžou se probudit, tak jdou do toho. A to je ono. Takže díky tomu během několika měsíců zjistíme, kdo my opravdu jsme. A teď si vím, že v astrální akademii máme to na několik stupňů. A první tři stupně můžou být na 3 až 4 měsíce a my vlastně chceme v praxi, aby se změnilo život.
Fyzický život, aby se to doslova změnilo do toho, co chceš ty, a ty se vlastně, ty se poznáváš, ty se nejdřív musíš poznat, protože jak my můžeme vědět, že ten Honza Novák vlastně ví, co chce? Jak on to může vědět? Ty první tři stupně, tak tam hodně posílají třeba i nám chodí náctiletý, co mají na střední školu, nebo právě nevědějí, co se sebou. Takže ty první tři stupně jsou o toho, že se poznají a vědějí vlastně, kam potom v tom životě půjdou a co budou dělat, aby netápali dalších 20 let. Ty první tři stupně, ty 4, 5, 6 měsíců, jak dlouho tam chcete být, tak to je o tom fakt niterném sebepoznání. Teď v tomhle životě chce zažívat tohle. Takže tam máme i 14-letý slečny, 16-letý a nacházejí sami sebe už během prvních pár měsíců. Já teda udělám druhou stránku, i 60-letý podnikatelé a ředitelé. A jo, máme tam policisty, psychiatra, koho ještě? Psychologi, hasiče, úplně normální přátelé, který jednoduše se tě posunou dál. A ve chvíli, kdy vlastně ty už víš tu cestu kudy, tak jenom už jdeš. Už jdeš. A potom je tam spoustu takových těch, ale to nejde. No tak jsme tady přátelé o to, abychom si řekli, hele, jde to. Je to možná náročný a nebudu říkat, že to není těžký. Někdy studenti nám volají a říkají, hele, já tady mlátím rukama vozem, já už nechci, já už nemůžu. Říkám, nemusíš. Fakt to nechceš? Ale já chci být lepší, já to zvládnu. A víc je krásný, to není o slovech, kdy člověk řekne, jednoho možná budu lepší. Ne, když jednou už je nejsi lepší, tak my se tam, hele, jak to, že ještě furt nejsi lepší. Když jsi chtěl tohle, tak jak to, že to nemáš ještě. A vložně jdeme do toho, jdeme do jádra. Protože jen tak může ten život dávat smysl. Musí se to stát, realizovat, ne si o tom hezky povídat, na to my nejsme. A proto za začátku musíme poznávat sami sebe. A když se poznáme během těch prvních tří stupňů, tak už přesně víme, co chceme. Už tam není žádná chiméra nebo něco okolo. Už přesně víme. A další tři stupně už jsou o tom, že se to musí zrealizovat. Wow, to je silný. Protože do třech stupňů, vlastně začátku třeba nevíš, kdo seš, tak ty se poznáš z tři stupně. A ty najednou víš, kdo seš a víš 100% něco chceš. A teď stojíš před situací, ty když s náma budeš pokračovat, tak ty víš, že se to musí stát. Tvůj životní sen se musí splnit a mozek ti na to říká, to je blbost, to se nestane, to není možný, všichni mi říkali, že to není možný. No a potom tady máš lidi v Astrální akademii a máš tady průvodce, to jsme tady já a tři průvodci a máš tady průvodce a ty ti říkají, to se musí stát a ono se to stane. A ty když pokračuješ, tak ty víš, že se to stane, jen tak to dává smysl, to se stane během tří stupňů, ono se to stane. A ty si řekneš, oh, ono se to stalo, to je divný. Tak pokročíme dál. Další tři stupně, to už je, když si počínám správně, 7, 8, 9. A to už řekneme, OK, tak teď na to půjdeme jednodušeji. Teď konc už jenom, co opravdu chceš. A volně, se to musí tvořit volně. Protože teď jsi měl důkazy, že se to jde. A začne se to tvořit. Pak přicházejí už biblické zázraky, bych pomohl řekl. A pak už do té doby furt nemusíme nutně astrálně cestovat, jenom využíváme tu sílu, kterou tam je, a to, že si hrajeme s tím světem, s tím Matrixem, s tím počátkem, se všem si hrajeme, ale musí se to dít. A potom začne přijít astrálně cestování, lucidní a přijde ještě vyšší a vyšší, a to už jsou věci, které už jdou hodně za hranici hmoty, a na všechno chceme zase, aby to bylo, aby jsme na to mohli šáhnout. A to je ono. No a na začátku nemusí rovnou do toho nejvyššího, protože ve chvíli, kdy vlastně nebudeš mít svůj život, svůj pohodu, svůj život, tak furt tam budou nějaký strachy a všechny. Takže ten začátek se tam musí vytvořit. A pak jde všechno úplně. Tak to ano. Krása. Takže vřele doporučuji divákům a já s váma do toho jdu. Užijeme si to. Naprosto si to užijeme. Ještě jedna otázka, která mě napadla. A jak to byste mohli říct na svým divákům, jak vy dva jste se vlastně poznali? Bylo to skrze astrální cestování? Nebo jak to tam probíhalo? My každý máme svou vlastní část příběhu tady a když to povím sama za sebe, tak já jsem tak jakoby v sobě křičela a potom i reálně už jsem křičela, že chci něco s někým dělat. A to, na co myslíš, a fakt spoustu emocí mi do toho šlo, tak se to vytváří. Až se pak jednou stalo to, že jsem v té době vyučovala na africké bubny a já jsem jela na workshop a všechno a učila jsem a kamarádka mi řekla, pojď, zítra jedu k nějakému dalšímu kamarádovi. Řekla, tak jo, tak pojedu, mám volno. To bylo v zimě a já jsem ten další den tam potom zapadla několikrát, táhal mě traktor, fakt se mi nechtělo, bylo to naprosto šílený. A tak mám kámoce, hele, já jedu domů, kašlu na to, jedu domů,
Mám toho plný kecky za ten den. A ona tam na mě začala, ona taková malinká, nižná, začala mi prostě nadávat do telefonu. Bylo to poprvé a naposled, co jsem to slyšela, že musím s ní jet. Že to jinak nejde. Tak jsem se úplně vyděsila, co se děje. Tak jsem řekla, OK, jedu. No a šla jsem dál a dál, až jsem zaťukala u něj na dveře a vyšla až k němu do bytu a vůbec jsme se neznali. A tak jsme se seznámili. Skrze několik lidí úplně, tak jakoby z mýho pohledu náhodně. A fakt jsem do toho byla dotlačená postupně. Což bylo skvělý, protože já otevřel a zařval jsem, to jsi ty! A co ty? A jak vidíte, Cedric je emoční extrémně, takže on tam fakt začal skákat, doslova tam skákal a křičel, to jsi ty, to jsi ty! A já jenom, to jsi ty? A úplně jsem měla takový fakt prozření, že to je on, ale vůbec jsem to nechápala, co se to děje se mnou, jenom, jo, to je on, jo, to je on, taky jsem v sobě měla něco, to je on. A říkám, OK, co se to děje? A od té doby jsme spolu byli už každý den, doslova každý den začali jsme spolu tvořit projekty, všechno, úplně hned jsme si sedli a bylo to skvělý. Ale ty jsi to měl mnohem zábavnější, že jsem vlastně svou vysněnou si se zavolala až domů. První musím říct, musíme být schopni odmítnout realitu, s kterou nesouhlasíme. Až potom může přijít ta nová realita. To znamená, že já jsem byl sice doma, ale vlastně věděl jsem, že je něco špatně. Já nechci žít klasický život. Já nechci žít život takový, který je přes kopírák a žili dobře až do smrti a všechno. Nechci mít okolo sebe lidi, kteří jednoduše nemají ty poznatky, kteří necestují astrálně. Chci mít okolo sebe ty, co cestují astrálně, ty, co tvoří, ty, co dělají velké věci. A moje žena rozhodně by měla být ta, která tohle to ovládá. Takže já jsem v té době cestoval 16 hodin denně. Byl jsem sám, měl jsem to spoustu prostoru, tak jsem stále cestoval a já jsem do celého astrálního prostoru řval. Já chci mít konečně ženu, která je báječná, schopná, inteligentní, krásná, skvělá astrální cestovatelka, která má ty zkušenosti. Je to možná trochu moc, ale já to chci. Až konečně, a tam už navážu, a to je taky zajímavý právě, že přišel kamarád a řekl, kamarád mi volal, že udělám setkání a já jsem řekl, dobře, přijď. A on říká, že jsem vezmu kamarádku. A říká, ne, já chci jenom s tebou. A tak vem kamarádku. A kamarádka, že vezme další kamarádku. Říkám, to si děláš srandu. Já nechci, aby si vzal kamarádku a kamarádku. Já jsem chtěl původně mluvit jenom s tebou, kamaráde. A tam jsem to nepochopil vůbec, co se děje. Až potom nakonec teda opravdu ta kamarádka a kamarádky mýho kamaráda mohla přijít a nakonec teda otevřel jsem dveře a mohl jsem zařvat jenom, oh, to seš ty. A tam jsem pochopil, že vlastně astrální tvoření je tak ohromně silný, že i ve chvíli, kdy my si už potom házíme ty klacky, že říkám ne, tak ve chvíli, kdy už vlastně já opravdu jenom řvu do celého astrálního prostoru, tak ono se to stane už jednoduše, protože to je moje vůle a to se stane. A to se díky tomu stalo. Takže vlastně tady je hezky vidět. A já do teďka nemám v astrální akademii nikoho, komu by se to nepodařilo, že ve chvíli, kdy my něco chceme, tak ono se to stane. Vždycky. Jo, a to je velká věc, ono se to řekne. Oni lidi rádi řeknou, já chci tohleto, já chci žít krásný život. A že jdou za roh a řeknou, to je ale blbost, co? A tohle nesmím. Já musím kontrolovat svoje myšlenky, každou jednu svoji myšlenku, každou svoji energii, každou svoji sílu, každou všechno musím ovlivňovat. A v astrální akademii máme lidi, kterým to jednoduše funguje. Tečka. Těm, kterým to nefunguje, tak to nedělají. A na tom si stojím. Každý, kdo to dělá, tak tomu to funguje. A rád je zase případně vrátím ještě dolů, anebo zase potom nahoru. Z toho důvodu, aby to fungovalo, protože pak by to nemělo dávat smysl, pak to nedává smysl mě zase, aby to vůbec celý existovalo. A to jste právě krásně na tom vidět, že když my něco chceme, tak to jde. Ale je to velká věc pro někoho držet si tu svoji realitu. A proto je nás víc, aby jsme si řekli spolu navzájem, a jsme se opřeli, že já se můžu opřít. Já když padnu a mám smutek, řeknu, to snad není možný, tak mám tady ženu, každé to je v pohodě. A když některý z našich studentů přijde a řekne, hele, já přece nemůžu mít krásnou rodinu, já přece nemůžu cestovat po celém světě, já přece nemůžu, protože já tady trpím teďkonc, tak pro něho je to nereálný. A tak jsme tam my, průvodci, když mu řekneme, je to nereálný, tak věř jenom teďkonc nám, že se tak stane. To se bude dít. A díky tomu se tam může ten mozek dát pryč a říkat, dobře, já věřím, že to půjde. Protože já vidím, že ty průvodci, že oni to zvládli, tak já to zvládnu taky. A potom tam jsou další studenti, kteří to dokázali taky. Wow.
Já teď nevím, jak to dokážu. Nevím cestu, ale já to dokážu. A díky tomu, že ten člověk na sebe buduje, furt se buduje a furt ovládá sám sebe a jde do toho, tak on to dokáže. Ale zase, nechci říct, že to je jednoduchý. Musím říct, že to je velká věc, kontrolovat sám sebe. Takže vlastně jakoby ono někdy je jednodušší lamentovat a říct, já to nezvládnu, já jsem hloupej, pro mě to není, nebo mi to stačilo, a nebo já to nezvládnu. Ale když to neskusím, tak to nepoznám. Že? Přesně tak. A pro toho člověka já tedy dýchám. Pro toho člověk říká, já to chci. Tak já říkám, je to, bude to, a je to tak. A mám tady jenom 100% důkazy, že to tak je. Ale je to velká věc. Tak to... jsem držel tady a to jsem dostal, tak se je tak... Musím jako by říct, že v tom týdnu, že já jsem úplně obdivovala na vás a na tobě, Sidrisi, tu tvoji urputnost, jak jsi to do nás hrnul, jak prostě, jo, ty jsi ho podporoval, ale Sidris tam opravdu dával úplně celou duší, celým srdcem a že kolikrát člověk se až sám styděl, že to nedělá tak poctivě, jak by si přál, protože se, jo. To nejde úplně dělat. No. Že to bylo fakt jako někdy až náročný, ale že tam byl i takový ten pocit, jako... Ale já to musím udělat, protože já bych je zklamala a sebe bych zklamala. A, jo, a když jsme viděli tu tvoji prostě obětavost a tu, prostě tu energii, tak to bylo boží. A musím říct, že i za ten týden, se, i když to bylo online, tak se mezi náma, mezi tou skupinkou vytvořila taková hezká atmosféra, že už se tam potom povídalo úplně o všem možným a bylo to neskutečně podporující. Takže říkám ještě jednou, vřele doporučuju. A moc bych si přála, aby tahle astrální akademie, aby se mohla vyučovat na základních školách. Aby prostě všem dětem byla možnost ukázat, jaký jsou možnosti. Že to tady není jenom o té realitě, kterou nám dává tenhle systém. Sedmáci, osmáci, devátáci často nevědí, co chtějí v životě, kam mají jít. A tady nechci říkat, že bych do toho chtěl dávat astrální síly nebo cokoliv poznání, vůbec ne. Jenom aby si právě ty první tři stupně jsou o tom, že člověk jenom pozná sám sebe. A to je právě přesně. To, kdybych já to měl v té době, tak bych chtěl ty první tři stupně, nevím, jestli další. A ty bych chtěl, abych poznal, jo, tohle to chci. A to by bylo opravdu krásný. A věřím, že se to jednou podaří toto. Já v to taky věřím. A mimochodem to je právě krásný, že co jsme teď tady spolu, tak my nevěříme v konkurenci, my věříme ve spolupráci. Uh-huh. Takže my jsme ochotní spolupracovat naprosto s každým, protože věříme, že člověk, který má dobrou mysl, tak chce spolupracovat dál a nechce trpět a chce naopak tady něco krásného vytvořit. Vlastně proto i tady sedíme teďkonc. A to mi přijde úplně krásný, ty jsi zažila týden s námi a už je to takhle silný. A teď si vezmeme, že astrální akademie je třeba na 3 roky. No. Dokonce. Ale musím říct, že tam nemusí být 3 roky. No týden, 14 dní, měsíc, 2 měsíce, 6 měsíců. Každý jakoby dojde do té fáze, kdy se řekne, tak teď jsem šťastný. Jsem opravdu naplněný. Každý nejde po astrální cestování, každý nejde po úplné naplněnosti. Někdo jednoduše jde, jenom že může být šťastný a mít šťastnou rodinu. Výborně. A někdo jenom, že cestuje, teď se dostane zkrátka do Tajska. A že může cestovat potom do Itálie a dále. Splněno? Výborně. Děkuju. A to je ten správný bod. A potom nemusí říct, OK, tak už jsem procestoval všechno, už mám šťastnou rodinu, tak o čem ten život je? Vrátím se a zase můžu pokračovat dál. A je důležité se tím naplnit. Stejně jako se děti naplňují vanilkovou, zmrzenou a čokoládovou, tak se pojďme naplnit taky vším a potom zase posuneme se dál. Je zbytečný se o něco ochudit a naopak naplňme se vším, ať máme tu hojnost. No a o tom je vlastně ta astrální akademie. Ta hojnost tam musí být, aby to celý dávalo smysl, ten život vůbec, proč jsme tady. Já bych se vás na závěr chtěla zeptat. Chtěli byste něco vzkázat našim divákům a posluchačům? Život někdy vypadá, že je vážný, ale věřte, že to je krásná hra. Je to takový lunapark, kde můžete prožívat naprosto cokoliv, ale ve chvíli, kdy vy to převezmete pod sebe, kdy tomu budete věřit. Protože ve chvíli, kdy uvěříte někomu jinému, že to nejde, tak to nejde. A když vy uvěříte sami sobě,
A nebo máte okolo sebe lidi, co už dokázali, co už věří jednoduše, že to jde a oni to už hlavně udělali. Když se máte okolo opřít, tak potom už vy dokážete všechno. Dokážete velké věci, ohromné. Ale ty limity si tam dáváte si sami. A je dost náročný ten limit si dát pryč, když mám okolo sebe 100 lidí, kteří říkají, to nejde, to nejde, to nejde, tak to je skoro nemožný ten limit dát pryč. Ale když mám 100 lidí a potom mám okolo sebe dalších 50 lidí, kteří řeknou, hele, to jde, to je v pohodě, to je normální vlastně. Uh-huh. Tak se to dělá úplně jednoduše raz, dva. A to je právě to, proč jsem moc rád, že jsme tady, protože to je ta sdílená síla, to je ta energie, to je uh-huh. to, že to, ty lidi jsou schopní, žijou v té hojnosti, existuje to, je to tak, když to vidím, cítím, vnímám, no tak to jde, tak, uh-huh. tak to udělám, tak to jde zkrátka. Takže žijte život tak, aby když se po ránu probudíte, abyste věděli, že teď budete prožívat něco, co vám dává opravdu smysl a nejenom kvůli tomu, že žijete. A pak ten život bude dávat smysl ve všem. A láska. A láska. Obklopit se lidmi, těmi správnými lidmi, to je podle mě základ, protože jakmile jste sami, mezi samými šílenci, tak máte pocit, že buď to jste šílený vy, nebo oni a je to náročný. A když se obklopíte těmi správnými lidmi, tak jde všechno mnohem s nás. A láska, a láska, a láska. Ono se dá hezky vysvětlit ve hmotě. Vy to znáte. Protože když si představíme, kdy někdo vyrůstá a je chudý, má okolo sebe samé chudé lidi, tak já nemůžu, když jsem chudý, tak nemůžu jít za chudým člověkem a zeptat se ho, jak mám být bohatý. On to neví. I když mi řekne spoustu teorie a fakt je chytrý, on to neví. Já musím jít za bohatým člověkem a já co musím udělat? Být sticha a cokoliv mi ten bohatý člověk řekne, udělám to. A já mám ale pak jistotu, že budu bohatý. Já když budu žít v Česku a budu se chtít naučit anglicky, nemůžu jít za Čechem a nauč mě anglicky. Já musím jít za někým, kdo mluví anglicky. A já mu musím věřit, že zkrátka to slovíčko anglicky znamená to správně. A to je ono. A ve chvíli, kdy máte okolo sebe už lidi, kteří jednoduše už to mají, kteří to prožívají a už tu realitu mají, tak tam nedávejte do tohoto omezení a ty limity, že to nejde. Dejte do toho jenom, já to dokážu. Děje se to, děje se to. A někdy tam máme strach, že to přece nedokážeme, že to nezvládneme. Co máte co riskovat na druhou stranu? Co máte co riskovat, než to dopadne stejně, kde teď žijete? Jako hůř to nedopadne. Můžete dopadnout jenom lépe. Tak pojďte do toho lepšího života. Dovolte si to. Hele, to je velká věc, dovolit si to. Dovolit si žít dobře. To byste nevěřili, kolik lidí se nedovolí žít dobře. A je to hezký, lidi si pak závidějí. A ta závist může být nějaký jakoby klíček odemknutí, že jak to, že závidím, aha, já se vlastně chci mít dobře. Já mu to vlastně nezávidím špatně, já mu to vlastně závidím, že se má dobře a já bych to chtěl taky. Ahoj, Sidris, jak to, že žiješ takhle dobře? Ahoj, protože dělám to, to, to a to. Udělej to samý, bude se mi taky dobře. A když ten člověk to udělá, přijde za mnou, hele, Sidris, mi to nejde. Řeknu, aha, to se tady děje. To, to, to a to a už to funguje. Děkuju, mám tě rád. Mám vás rád, je tady úplně úžasný. Já vám nesmírně, vesmírně děkuji, že jste za náma přijeli, že jsme mohli tady prožít tak nádherný chvíle společně, že jsme mohli divákům předat, co se dalo. A vám, diváci, děkuji za pozornost. Pokud se vám náš pořad líbí, budeme rádi za sdílení a těším se na další povídání. Mějte krásné dny. Děkuji. Ahoj. Děkuji. Ahoj.